Zdarec lidi, zdraví vás Ravenger u dalšího videa, máme tu Vovko, ano, máme tu Vovko. A proč tu máme Vovko? Protože jsem se rozhodl, že budu nahrávat levelování. Nevím, jestli by vás to bavilo, snad vás to bude bavit. Jak to říct, mám tady jednu postavu, ze kterou hraju, je to na serveru Wildhammer, jak si tady můžete všimnout nahoře. Hraju tady, protože jsem se rozhodl, že si Vovko koupím po strašně dlouhé době, když jsem hrál na fríčkách. A chtěl jsem se přidat ke Krafově guildě, tak. No a tak jsem se rozhodl, že si teda to Vovko koupím, že si tady začnu levelovat postavu. Tady to je můj Warrior Panda, která je už v té Krafově guildě. No a tak na jednom live streamu říkal, že je potřeba tam doexpit mágy a samozřejmě další šamany a warlocky a takový jako postavy, který by raidovali vlastně na té stovce. No a já samozřejmě stovku nemám, ale potom doexpím tu stovku, až si koupím datadisk, pokud by vás toho hodně bavilo. Pokud by vás to nebavilo, tak to nebudu natáčet, ale expit stejně budu. No a jak to říct, prostě chtěl bych udělat sérii z expení. Je to takový, že nevím, jestli to bude úplně záživný pro vás, i když tady budeme mít takovou sexy blondýnku. Prostě nevím, chtěl jsem si říct, když u toho strávím ten čas, tak ať vám prostě dám aspoň nějaký to video z toho. Samozřejmě videa z ostatních her budou, ale asi třeba nebude jich tolik, nebo prostě bude víc Vovka, nebo já nevím. Každopádně mě to teďka hodně baví to Vovko a ještě když vlastně tam hraju pro tu Krafu guildu, takže mě to baví ještě dvojnásobně. Můžete si všimnout, nemám Draenor, nemám stovku, můžu expit jenom do 90, do Pant. Ale je to propojený, takže pořád můžu být s tou Krafovou guildou, i když je na stovce vlastně, i když oni mají ten Warlords of Draenor datadisk. No a já si ho koupím, až mě vyprší třeba za měsíc tady tenhle ten vlastně začátek, protože mám teďka měsíc hraní, takže potom si koupím ten datadisk třeba, a nebo za dva měsíce, to záleží. Zatím to nepotřebuju, protože Variora musím vyexpit na 60 a tady tuhle postavu budu expit až na 100, takže z tuhle postavu můžu klidně expit, když tahle bude na 60. Všechny postavy mě zůstanou na tom účtě a potom se mi akorát upgradene mapa a přístup do té hry Wars of Draenor, ale jinak mě všechno tady zůstane, takže já si můžu expit postav kolik chci. To expit jde vážně rychle, jako tu 50 tady mám za víkend prakticky, takže to je úplně mega. No a my se asi pustíme se do hry, dáme si Enter World. Rozhodl jsem se, že budu hrát za člověka, za mage, protože to, jak jsem říkal, je potřeba v té guildě. No a tohle asi nepotřebujeme slyšet, všichni to známe. Nepotřebujeme cinematiky. No a jsme tady. No. Samozřejmě, nevím, jestli to bude nahlas ta hra, to Vovko. Nebudu vám vysvětlovat, o co tady jde v tom Vovku. Samozřejmě expíte, že jo, a potom na tom největším levelu chodíte různý raidy a takové věci. To všichni znáte, mě zajímá action bary, chci všechny action bary, tak děkuji. OK. Jo, tebe si hodím sem, tady to je... No, dobře. Já to budu brát tak... Jo, já to budu brát tak, že prostě to Vovko znáte, že znáte všechny klasy, že... Nevím, no, prostě... Nebudu tady jako průvodce tutoriál od prvního do 90. levelu. Každopádně si musíme ještě samozřejmě nastavit pár věcí, jako je
name z tady enemy units, chci vidět vlastně kolik životů a tak mají ti enemáci. A pak chci ještě vidět kde to bylo, objective ne, social ne, action bar names. Bylo to, tady ne, tady taky ne, tady taky ne, tady taky ne, kamera, help, mouse, nebyl to, raid profil, controls, že by to bylo, autoloot, tady, autoloot, tak, protože mě nebaví prostě klikat na ty všechny itemy, tak prostě jenom zmáčknu a ono se mi to automaticky vezme. No a pak samozřejmě chci teda vidět, kolik oni mají životu. No, teďka máme zabít nějakých 6 vlků. Tak je zabijeme je. Do příštího videa chci si postahovat pár addonů. Pokud nevíte, co to jsou addony, tak to jsou různé věci, různé prvky, které mě tady třeba změní action bar, změní mě tady třeba minimapku, tohle to mě tady změní. Takže to chci trošku upravit. A pak aj se mi strašně líbí na batoh. Teďka si můžete všimnout, že tady mám batoh. No tak, ty zemřeš, tak dobrý. Ty tady vidíte, že mám batoh a tady můžu mít další batušky a když vlastně to bude naplněný, tak si mi takhle budou otvírat prostě takovýhle okýnka všude. A nebo si udělám právě ten addon, že mě to otevře jedno velký okno s jedním velkým batohem a to chci určitě 100%, protože to se mi fakt líbí. Tak, pak samozřejmě chci upravit tady toto, protože tohle se mi takhle nelíbí. Přemýšlel jsem nad Xperlem, ale asi si dám nějaký jiný. Pokud se na mě dívá nějaký vovkař, může mě poradit, samozřejmě budu rád. Já nejsem žádný skiller tady na postavy, na celý tady příběh a na to všechno. Takže já to hraju jen tak čistě pro zábavu, protože mě aj baví expení, baví mě chodit ty dungy. Prostě vovko je super a když to hraju ještě s nějakou guildou nebo s nějakýma lidmama, který jsou super, tak to je úplně mega. Takže questík jsme splnili, dostali jsme tady nějaký něco, co ani není vidět, nebo je? No, nevím. Každopádně jsme dostali hnedka další úkol, takže se můžeme hnedka pustit do dalšího úkolu a máme zabíjet tady tyhle ty panáčky. Tyhle ty špiony. Ono mu to dá slow, pokud se nepletu, tady ten Frostbolt. Nebo Frostfirebolt, aha. Protože to jsem ho dal na ranu, vážně. Ty krása. Mage upřímně jsem Mage hrál do 10. levelu jenom, fakt do 10. levelu. Nebo do 15. tak nějak. Zkoušel jsem takhle všechny postavy a nejvíc mě chytl Warrior. To mě úplně strašně bavilo, prostě jak má velký meč a jak prostě dává damage strašně velký a je na blízko. A má nejtěžší brnění a prostě fakt vypadá hustě. Každopádně Krav říkal, že je potřeba nějaký lidi vyexpit, jakože mage, nějaký ty, jak jsem říkal, šamany a tak. Tak jsem se rozhodl, že zkusím vyexpit toho mage na tu stovku. Tak uvidíme. Samozřejmě to nebude teďka na stovku, bude to trvat nějakou chvíli, ale budu to expit v nějakým, když tak v dalších dílech, nebo za kamerou mě, když tak ještě přizvou do guildy. A fakt se na to těším, na to raidování. Samozřejmě do té stovky mě to bude nějakou chvíli trvat, ale nějakou, nevím, půl měsíce možná by mě to tak mohlo trvat, odhaduju. Počkej, tak kde jsou ty další? Tak půl měsíce až ten měsíc bych to tak viděl, než bychom to společně zvládli. Samozřejmě s tou guildou to jde trošku rychleji. A
pojď za mě, zemři. A jsou tam další výhody v té guildě, takže to určitě se budu tam snažit dostat co nejdřív. No a to je asi tak z těch informací všechno, no. Budeme chodit, samozřejmě od 15. levelu budeme chodit dungy, že jo. To je úplně nejlepší věc, strašně rychle se XP. A bude to takový, že hodíme třeba jeden dung na video. Po případě, pokud budu mít někdy náladu a chuť, tak budou livestreamy z WoWka. Ale to bych když tak dal předem, jakože fakt video, třeba týden dopředu. Každopádně sledujte kanál, pokud vás zajímá WoWko, tak si můžeme i zahrát, že jo, spolu. Viděli jste, jak se jmenuje moje první postava, jak se jmenuje tahle postava. Viděli jste, že hraju na Wildhammeru. Pokud byste nevěděli, tak Krafa, který má guildu, ke které se můžete připojit, pokud budete u Aliance. A teďka nevím, jestli je, jo, je vevnitř, tak. Teďka mi tady přibylo nějaký druhý kouzlo Frostnova. Já přesně jako si nepamatuju ty kouzla u těch mageů, protože jsem to hrál naposledy toho mage na Lich Kingovi. Takže tady to je teďka úplně nějaký změněný, úplně jiný. Questy samozřejmě neště, protože by to bylo nadlouho. Samozřejmě, že mi to nedá takový požitek, jako kdybych to všechno četl a prožíval ten příběh. Ale pro účely videa prostě to nebudu to nějak řešit. Nějaký ty questy, nějaký ten trošičku příběh znám. Přeci jenom jsem hrál Warcraft, i když je to trošku něco jiného tady toto. Jo, a já se mám přímo praktikovat, výborně. Oh, tak to je plošnej. Tak to je hustý, tak to je mega. Tak plošnej si hodíme. Plošnej si hodíme na trojku. Tohle si pak taky upravím, aby mě to tady, když si můžete všimnout, tady to všechno a tady, tak si to nastavím, abych tam měl nějaký tlačítko, protože teďka, když si to tam hodím, tak nemám žádný tlačítko. Nevím prostě, čím to zmáčknout, musím na to kliknout myší, takže já si to nějak nastavím, abych prostě mohl klikat a mohl jezdit po klávesnici rukou. Samozřejmě ovládání VASD, že jo, ale taky je ovládání na myši, když držím dvě tlačítka, nebo pak mám nastavený automatický běhání taky na myši, takže můžu prakticky se pohybovat myší. No a na klávesnici můžu mít klid na mačkání spelu. Teďka jsme zase splnili ten úkol, že jsme si měli vyzkoušet tu Frostnovu. No a půjdeme odevzdat další quest. Tady to jde nějak rychle, tyjo. Já jsem za lidi strašně dlouho nehrál. Nejvíc mě baví, nebo bavili mě strašně na Lich Kingovi, trpaslíci, ty mě strašně moc bavili. A tady vedle nás je nějaká Roguna. Prakticky nejvíc mě fakt je ten Warrior. Huntera jsem dohrál celkem daleko. A Paladin mě taky celkem šel. Ale chci zkoušet i něco nového. Samozřejmě, že budu failit, samozřejmě, že budu potřebovat různé rady a takové věci. A za každou radu samozřejmě od vás budu vděčný. Popřípadě za každý addon, který mi třeba doporučíte nebo tak. Ale chci se prostě naučit novou postavu. WoWko mě baví, bavilo mě vždycky. Akorát jsem se opak jednu chvíli přehrál, potom mě zase přestalo bavit, protože na feričkách tam byly chyby. Tady funguje všechno úplně suprově. Dungy fungují suprově, questy jsou v dunzích. Nebo v dungách, úplně super. V dungeonech, tak bych to řekl přesně. Takže jako fakt je to rozdíl. Já jsem tomu nevěřil, ale i když to stojí měsíčně 300 pade, tak já prostě nevím. Mě to prostě baví. Místo toho, abych si měsíčně kupoval novou hru, u ní byl prostě ten měsíc a pak si koupil novou hru, tak radši budu tady expit tu postavu, pomáhat guildě. A je to fakt super, no. Popřípadě s váma si zahrát samozřejmě, pokud by tady byl nějaký vovkař a chtěl se mnou si zahrát, můžeme. Já budu rád jenom, že na to nebudu sám, protože vždycky to jde ve dvou rychleji, je to lepší.
A je to zábavnější, samozřejmě. Tak, už jenom dva tady ty asasínky. Ten menší je dobré, že tady na začátku už hnedka má ten slow. Já mám pocit, že když jsem to hrál naposledy, tak on měl spell. Měl nějaký frostbolt nebo něco, ale... tady to je frostfire, takže tam máš vlastně té koule jak ohnivá, tak ledová, což je epický. A já jsem, mám pocit, měl jenom nějakou ohnivou nebo nějakou... Jo, mám pocit, že ohnivou. A ta nebyla právě se slowem. A tady hnedka, jak mám ten slow, tak to jde mnohem líp zabíjet hnedka od prvního levelu a... Je to epický, je to parádní. Tak. A zase odevzdáváme report, zase Marshall. Okidoki. Jo, dostali jsme botičky, které jsou stejné, ale tyhle se mi líbí víc. Jo, rukavice jsme dostali. Tohle je stejný. Já počkat, tady je Marshall. Greetings. 8, jo. 8 Black Rocků, OK. OK, to by neměl být problém. Snad. To ještě ne. Black Rock. A jo, to jsou waypointy, to musím... Jo, jasně, už to chápu. Už to chápu. No, každopádně, máme zhruba 15 minut. Videa kolem těch 20 minut maximálně. Jo, tady ty už jsou hodně zlí, ty už jsou červení, ty už na mě půjdou hnedka. Video bych fakt chtěl dělat maximálně 20 minut, protože... Pak to je už nudný. Možná i těch 15 by stačilo. Napište mi. Fakt mi napište, jak vás to bude bavit. Pokud tam nebude žádný komentář, tak já to prostě natáčet budu. Pokud by tam bylo jenom málo lajků nebo málo zhlídnutí, tak bych o tom zapřemýšlel, jestli to má smysl točit. Každopádně, pokud někoho baví moje videa, tak je jedno, z jaké hry to je, pokud se nepletu. Pokud vás ovšem Vovko vyloženě nebaví, tak hold prostě tuhle tu sérii nesledujte a sledujte jiné věci. Teďka mám právě roztočený Forst třeba. A chtěl jsem začít zase natáčet novou sérii z toho, no, z, jak se to jmenuje? Sakryš, z Don't Starve Together, zase s Betonem. No a pak mám teda ještě roztočenou už hodně dlouho Dark Souls sérii. Takže to můžete všechno sledovat. Samozřejmě za nějaký ten čas se zase opět vrátíme k Minecraftu. Nějakých těch pár videí zase třeba dám. Ale prostě potřebuju fakt pauzu, protože jsem se tomu věnoval moc, hodně času. A už mě ten Minecraft lezl krkem. Tak. Občas teda pokud bude nějaký livestream, třeba se ten Minecraft objeví, ale jinak teďka je pro mě hodně primární Vovko. Chci pomoct co nejvíc to půjde té guildě. A chci si prostě užít to hraní. Samozřejmě, kdo by chtěl se mnou hrát, tak budu taky strašně rád a už to nebudu opakovat, protože už je to mainstream. Tak, tady musíme uhasit oheň. 8 ohňů, OK. OK, uhasíme 8 ohňů. To by neměl být problém. Jo, dobré, 3. 4. Oh, oni se tady spawnujou. Ne, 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 nechte mě. Dobrý, zvládl jsem to. Jo, počkej, a co kdybych vzal tady tenhle? To mě taky mohli uznat, ne? Když tady uhasím strom. Ne. OK, tak ne. Stejně jsem nechtěl. No. Tady toho radši zabijeme. Frost nova, oh yeah. Mám strašně rád stuny, tyjo. A jsem strašně rád, že mám tady stun od druhého levelu, tyjo. Nebo od kolika tyho to bylo. Každopádně blížíme se k těm 20 minutám, takže já tady dodělám tenhle quest. Mám pocit, že doděláme 5. level. A to bude asi konec videa. Pro dnešek. Videa budou vycházet z jakýchkoliv her. Když budu mít nějaký natočený, tak ho prostě vydám. A
Bude to vycházet nejdřív obden, takže nekoukejte se každý den na kanál, protože chci, aby to video tam nějakou chvíli bylo, abyste to stihli všichni na to podívat. Protože samozřejmě pak, když to nebude na té úvodní stránce, tak známe svý lidi prostě, kdo by to rozklikával a roloval prostě, kolik videí mu chybí, takže to mám radši na té hlavní stránce, tak ty 2 dny, ať všichni ví, že je nový video, pak ho sundám, hodím tam nový, takže pokud budou videa, tak budou ob 2 dny, to znamená, když jsem vydal v úterý Dark Souls, tak tohle vovko bude ve čtvrtek, i když ho nahrávám v úterý. Pokud se mi to podaří teda vyrenderovat v pořádku. Takže by mělo být ve čtvrtek. No. Dostali jsme pláštík, ještě nejsme 5. level. Takže... Ten pláštík je hustý. Takže jo, tady máme informace na mapce, OK. No. Počkat, a to je jako... Aha, jo, takhle. Tady je hlavní město. A teďka musím ještě zabít nějakého toho hlavního týpka. Tak to ještě zvládneme. A nebo ne, to si nechám do dalšího pohledu. No, pohledu, do dalšího videa. Tady zabiju ještě týpka, který mě dá pár zkušeností. A ještě zabiju dva nebo jednoho a budu mít nový level. Takže abych šel na tohodle. Aha, dobře. Na tebe taky chci jít. A pak chci jít i na tohodle. Tohle by, mám pocit, ani nedávalo damage, pokud se nepletu. Jo, tak dává to 5 damage, OK. Ale ten stun je fakt hustý, fakt dlouhej. A jsme 5. level. Jsme 5. level, jde nám to suprově. Máme novej Fire Blast spell. Tak tohle odděláme ještě kousek. No. Hodím to nahoru. Takže tohle je takový první video, první pohled. Doufám, že se vám video líbilo, doufám, že se uvidíme i u dalších videí. Napište mě, jaký addony mám používat, po případě zatím hraju jenom na Pandáry, takže nějaký addony na Pandáry. A jinak si pak to dokoupím, nebojte se, budeme pak hrát i v Draenoru, ale zatím chci expit, protože zatím to stejně nějak není potřeba. Takže tak za nějaký ten čas, za ten měsíc, dva možná, si to upgradeuju. No a to je ode mě všechno. Lajkujte, komentujte, odebírejte a užívejte si všechno, co vás baví. A zatím, nazdar, čau.